Začneme. Vítám Martina Dostála. Ahoj. Martin tady není poprvé. Už loni jsi měl přednášku na Krivolu, měl čtyřdenní pracovní týden, takže překvapivě hodně lidí. A na dnešní téma je určitě zajímavý. Abych to nepopletla, tak přesně. Jak se bude? Jak budu výdělečný startup? Tak předávám slovo Martine. A vám přeju příjemnou zábavu. Tak děkuju, ahoj. Já jsem teda omezený, že musím pojmout tady v tom prostoru, jak mě nebude fungovat tenhle slide. Mé jméno je Martin Dostál a hnedka na začátku, vlastně proč tady ta přednáška vznikla, tak je z toho, že jsem byl účastem buď to svých vlastních startupů, anebo spoustu jiných startupů, asi 5, kde jsem byl v nějakých začátcích a ty startupy se symbolizovaly tím, že byly bez investora, byly jako vydělané všechny po domácku, to znamená nějak to začalo. A všechny ty startupy tak nějak provázely podobné věci. Samozřejmě to, co se budeme povídat, je dost individuální pro každý startup. Nicméně si myslím, že pokud někdo z vás bude něco začínat, tak se s ním potká taky. Úplně na začátek se potkám. Kdo z vás už je v nějakém startupu, v nějakém projektu, nebo přemýšlí, že začne nějaký svůj vlastní biznis? Ruce nahoru. A co ten zbytek? Šťastní zaměstnanci, studenti, nepřemýšlejí. Tak uvidíme, jak se to změní na konci. Já sám mám 3 startupy, jsou to tyhle 3 a z těch budu vycházet. Tyhle startupy se týkají toho, že to jsou SaaS aplikace, to znamená software as a service, neboli onlineové aplikace, které běží. Trošku vás mě něco, to už jsem ale neptal. Onlineové aplikace, které mají svoje specifika. Co je to startup? Pojďme si říct úplně na začátku, co to vlastně startup je. Tak, nějaký nápady? Nebojte se. Je to to, že dostanete nápad něco vytvořit, nějaký produkt nebo nějaký program, software, něco, co chcete nabízet lidem a přijde vám to tak skvělá myšlenka, že se vykašlete na současné zaměstnání anebo na část svého současného zaměstnání a na svůj osobní volný čas po večerech a začnete to tvořit. Máte skvělou myšlenku, máte motivaci, máte třeba i kamarády a z těch kamarádů máte kamarády, který s vámi do toho chtějí s vámi a budovat to společně s vámi. Myslíte si, že máte strašně moc zkušeností na to, abyste to vyvinuli a máte tam tu vidinu, že jedno vás to bude živit a budete moct být zajištění, tak abyste se tomu mohli věnovat. Naplno, nedej bože, třeba bohatí. S tímhle s tím do toho jdete a co se nestane? Stane se ta věc, že začnete jako jednotlivec, začnete makat nějakých 16 hodin týdně, a to tak, že každý den, včetně sobota, nedělí, a zaměříte svůj čas jenom na to tvoření toho vašeho produktu, ať už je to úplně cokoliv. V rámci toho, jak máte tu vidinu, tak takhle macháte zhruba 3 měsíce, kdy prostě do toho bušíte a zhruba za 3 měsíce vytvoříte nějaký produkt, s kterým chcete jít ven. A řeknete si, hurá, jdu do toho prostě, můžu to jít spustit. Ale co se nestane? Zjistíte, že existuje nějaká byrokracie, že musíte založit firmu, že se musíte registrovat na úřadu pro ochranu osobních údajů, že musíte řešit GDPR, že potřebujete mít v dnešním případě i pojistku na blbost a tak dále. A že vlastně vy nemůžete ten váš produkt spustit kvůli tomu, že tady je nějaká byrokracie, kterou musíte vyřešit. Když to nevyřešíte a myslíte si, že máte hotovo, tak ono ne. Zjistíte, že ten váš produkt potřebujete někde nabízet, někde prodávat. Takže musíte zřídit web, zřídit hosty, zřídit e-maily, zřídit SSL certifikáty, domény, aktivovat zkratky jako DKIM, SPF a tak dále, spoustu strašidelných věcí, na které často potřebujete odborníky. A když se tím s tím prokoušete a říkáte si, konečně to můžu spustit, tak zjistíte, že musíte s těma svýma zákazníkama taky nějakým způsobem komunikovat. Takže zařídit e-mail, zařídit chat, zařídit člověka, který rozumí vašemu produktu, aby to vysvětlil a tak dále. A provést dalších několik měsíců příprav, než vy vůbec ten svůj produkt spustíte ven, pokud nejste nějakým startovači nebo něčím podobným. A když už si myslíte, že máte hotovo, tak zjistíte, že to spustíte a nikdo si to nekoupí. Protože to nikdo neví. Takže co uděláte? Vezmete reklamu, začnete investovat do reklamy, zjistíte, že jste něco jako Facebookový prodej, Twitterový prodej a tak dále, začnete prostě dělat marketingové kanály, aby k vám přišli. A konečně se můžete pustit do toho, že začnete prodávat ten váš produkt. Už uběhlo třeba půl roku. A skutečnost je taková, že vytvoření produktu to teprve začíná. A vy vytvoříte první 3 měsíce produkt, pak 3 měsíce řešíte nějaký kraviny, které jsou zároveň zbytečný, když jako založení firmy a tak. A teprve potom začnete skutečně něco prodávat.
A už 50% se věnujete tomu vývoji dál a 50% řešíte tedy prací v okolo. Na 6 přijde ten den, kdy si řeknete, hurá, spouštíme, super, první zákazníci. A co se nestane? Spustíte, čekáte na ty první objednávky, jestli někdo z vás má klasický třeba obchůdek, tak je takový to, když otevřete svůj obchod a čekáte, až přijdou první zákazníci, a oni nepřijdou. Najednou se nic nestane. Prostě, když přijde třeba registrace v našich produktech, když registrace jedno za 3 dny, tak jsme si říkali, hele, další člověk, už máme 6, je to boží. Takže stane se ta věc, že vy zjistíte, že ty lidi jako nezačnou chodit sami, že to není ta jakoby pecka typu, že ty lidi fakt jako otevřete a oni tam přijdou. No a vy zjistíte, že těch zákazníků máte málo a že si musíte věnovat. A že ty zákazníci začnou mít nějaký dotazy, začnou tomu vašemu produktu třeba nerozumět. A najednou 60% času začnete věnovat to, že vysvětlujete zákazníkům, oni vám hlášejí chyby, vy je začnete opravovat a začnete řešit, co vlastně s tím, jestli to, co jste vydali, vlastně stálo za to vydat, jestli jste na něj počkat třeba půl roku ještě. 20% vám zbyde na tvoření toho vašeho produktu dál a posouvání a další 20% času zase řešíte ty blbosti okolo, který furt nějakým způsobem přicházejí. Když přežijete první měsíc od spuštění, tak se stanou tyhle věci. Pár lidí vám zůstane, spousta lidí odejde. Protože ten produkt, který máte, tak jim třeba nepřijde tak dokonale, jako přišel vám na začátku. Získáte od klientů zpětný vazby, typu hele, ten váš produkt je fakt super, ale potřeba by tam milion věcí. A vy si řeknete, no, ten člověk má vlastně jako pravdu. Už se začnete komunikovat téměř s každým, kdo ten váš produkt začne používat, protože začnete brát ty zpětný vazby a začnete mít pocit, že vlastně to, co jste pro ně připravili, tak vlastně není úplně to, co oni by chtěli. A přijde vám, že každý ten zákazník má absolutní pravdu, že ho musíte poslechnout. No a najednou se utopíte v tom, že těm všem kolečkům, který jste měli, jako věnovat se věcem okolo vývoje a tak dál, tak ještě vám přivede ta komunikace se zákazníky v podstatě na denní bázi. Takže na začátku máte skvělou myšlenku, máte motivaci, máte nějaký kamarády, který by šli s vámi do toho. Myslíte si, že máte zkušenosti a máte i nějaký peníze, který do toho jste ochotní vložit. Po pár měsících se stane toto. Zjistíte, že nemáte dobrou myšlenku, že ty zákazníci to chtějí jinak. Zjistíte, že tu motivaci, kterou jste měli na začátku, takže už jste utáhnuli po tom půl roce a že už vlastně tomu třeba sami přestáváte věřit. Ty kamarádi, který máte, tak vám začnou odcházet, protože tomu taky přestanou věřit a věří tomu třeba ještě méně než vy. Zjistíte, že nemáte lidi a že zoufale potřebujete, protože pokud jeden člověk nebo dva lidi mají řešit zákazníky, vývoj, opravy a milion dalších věcí, tak se vám vlastně všechno zasekne a vy zjistíte, že třeba půl měsíce řešíte jenom tohle. No a taky zjistíte, že nemáte zkušenosti a že ty peníze, které jste myslím, že vyděláte, které vracíte zpátky, takže jsou absolutně v nedohlednu. Že to prostě nebude věc, že to jako spustíme za měsíce bohatý. Což je hlavní myšlenka, s kterou spousta lidí do toho jde. A přijde bod zlomu. Bod zlomu je taková jako zlá věc, kdy lidi se rozhodují, jestli s vámi zůstat, anebo jestli odejít. A spousta lidí odejde a odejdou vám třeba i dobří hráči. Přestávají lidi věřit a přestávají věřit svému šéfovi, tomu člověkovi, který to celý vede, protože už si nemyslí, že tu myšlenku, kterou vymyslel, že by byla tak strašně super, jak se to na začátku zdálo. Je to docela frustrující, protože váš produkt stojí za prd, lidi mu nevěří, lidi ho nekupují, lidi v týmu vám přestávají věřit, prachy jsou nedohlednou, rodina bývá třeba už naštvaná, protože jste něco slibovali, ale to tak úplně není. A vaše práce se mění v rutinu a není tam nějaká vize toho, že by se to brzy změnilo. Je to takový bod zlomu, kdy spousta firem po půl roce to prostě skončí, zruší a tak, to procento je opravdu velký. V podstatě se udává, že první dva roky nepřežije 95% začínajících startupů a firem. A co je nejhorší, začíná se provádět nějaký syndrom vyhoření. A přichází další myšlenka, jestli to byl vlastně dobrý nápad. Jestli jste se do toho měli spouštět. Dali jste spouštět v práci, začali jste tvořit nějaký ten. Kolegové vám odešli, občas narazíte na to, že váš produkt je napad. Drtí vás konkurence, protože vidíte, jak ta konkurence v takový roste a vám se nedaří. Otázkou, jak se hovem. Špatný nápad to rozhodně nebyl. Protože když si uvědomíte, tak vy už tu nejhorší část máte za sebou. Vy už máte produkt venku, vy už máte první failery. Vy už máte první zákazníky, který to třeba dali, který vám začali vracet tu zpětnou vazbu. Vy už jste přežili to, co spousta lidí ani nezačalo.
Spousta lidí mělo skvělý nápad, jakoby, ale oni to ani nezačali. Kdybyste začali, jenom se zjistí, že to je průser. Ale nebyl to špatný nápad, protože nejhorší část už máte za sebou. To, že nemáte zákazníky, to se změní. Oni přijdou, přijdou noví zákazníci, bude jich víc, budou přibývat. Na co s tímhle s tím udělat? Tak chyby opravíme, zákazníci přijdou. Důležité je vydržet a začít věřit. Prostě nevzdat se, přežít ten bod zlomu, protože má ho každý. Každý projekt má nějaký svůj bod zlomu. Otázka, jestli to je za půl roku, za rok, za dva roky, kdy to vlastně je. Jak se z toho ale nezbláznit? Tak nápady? Někdo? Nevíš na to sám? Nevíš na to sám, super. Další nápad? Začít v malým, ano, nevidět ty velký vize, úplně hnedka na začátku, spíš být jako by si vědom, až to bude mluvit. Další nápad. Pořád držet balans, to znamená třeba, ne, někdo riskuje, někdo neriskuje, ale super, přesně, jako nejde to úplně jako pohlavě vsadit na to všechno. Ještě aspoň jeden nápad. Je třeba si uvědomit, že každý rozjetí nějakého produktu něco stojí. Máme spočítané, že ty naše SaaS aplikace, každá z nich na vývoj stála 1 milion korun. Když jdete do toho s tímhle s tím vědomím, že to bude prostě stát mega, tak už na začátku nebudete zklamaný z toho, že potom, co jste utratili svých prvních 50 tisíc, takže najednou, jo, už není prostor. Takže číslo. Další věc, že návratnost produktů bývá 2 až 3 roky, když se daří tak nějak průměrně. Někteří to zvládnou za půl roku, někteří to dělají 10 let. A že první 4 měsíce, zase to dost individuální, se prostě maká 12 hodin denně, 7 dní v týdnu, a že tyhle věci jsou normální. Pokud si tyhle číslo uvědomíte na začátku, že takhle to prostě je, no tak jste trošku víc v pohodě, protože víte, že ještě vám zbývá třeba rok a půl. Další věc je vybrat si správně lidi do týmu. To je hodně těžký, tady je pár základních věcí. A začínat alespoň třeba ve 3 lidech, protože když jste na ty věci sám, nemáte se s kým poradit, nemáte s kým sdílet ty radosti, ale i ty strasti. A nějakým způsobem, když začínáte ve 3, můžete si ty práce jako rozdělit, nemusíte všechno dělat sami. Důležitý je vědět, že projekt by měl mít lichý počet šéfů a 3 jsou moc. A to z toho důvodu, abyste prostě věděli přesně, kdo bude na konci říkat, hele, my se nemůžete dohodnout, bude to takhle. Dá se to i řešit tak, že prostě jeden člověk, když máte třeba 2 lidi a mají si mezi sebou dohodnout, takže jeden z nich má třeba 1,5 hlasů. Aby prostě nikdy nestalo se to, že jeden to chce tak nebo tak. Ale obecně já všem doporučuji lichý počet šéfů při slovnost. Motivace lidí je hodně dočasná. Lidi namotivujete, oni do toho fakt chtějí. Ale teprve po půl roce, po roce zjistíte, jestli ti lidi skutečně ten produkt chtějí dělat nebo nechtějí. Oni vám začnou odcházet, začnou vám mizet. Přestane to prostě bavit. Když se jich zeptáte, oni řeknou, o, by to přišlo jako dobrý nápad, a teď mě to nějak nebaví, tady jsem dostal nabídku a jdou pryč. To prostě tak je. Je dobrý se sehnat lidi, kteří sdílejí tu vaši myšlenku a kteří do toho jdou ne kvůli tomu, že uvidějí ty peníze, ale kvůli tomu, že se jim ta myšlenka líbí. A ideálně lidi jsou, kteří třeba budou dělat zadarmo, protože se jim prostě líbí ta myšlenka. Nebo se jim líbí ten nápad aspoň. A dají větší hodnotu tomu nápadu. A takový lidi existují. Kdo nepracuje, je odejít. Velice důležitá věc. My jsme třeba jednou startupu začínali s tím, že tam začínali 3 společníci a jeden ten společník vlastně, on měl být jako, že bude dělat marketing, protože měl vystudovanou marketingovou školu. V životě marketing nedělal, nic o tom nevěděl. Už byl takový jako takový alarmující, že ten člověk po půl roce to už jako začalo běžet, už se začal budovat a už to vypadalo, že to jako třeba i spustí. Tak jsem řekl, a kdy jako začneš dělat ten marketing? No, no ještě to není spuštěný, ještě to má čas. On tam dobře, po 3/4 roce stejná odpověď. Pokud nefunguje, musí odejít, stejně časem odejde. Je těžký říct člověkovi, tebe tady nechci. A to je o tom, že když ten člověk je jeden z těch jednatelů a má tam stejný práva jako všichni ostatní, tak kdo by mu to řekl, že jo? Skončil to tak, že se samozřejmě rozhádal, tak skončil. Důležitý je týmový duch. Aby ty lidi, co jsou u vás v práci, aby věděli, co dělají a proč to dělají. Proč zrovna jdete tímhle směrem. Ono se to lehce dělá u malé firmy, těžší je to u velkých firm. Ale pokud jdete do práce, typu, že jste pokladní, že tady budou 8 hodin, takhle sedí na pokladně a dělá píp, píp, 360 korun. No tak ono nepotřebuje vědět nic, že jo? Pokud potřebujete lidi, kteří jsou nadšení, kteří prostě přijdou a řeknou, jo, tak super, tady vy mě nechcete ještě tady žvejkačky, něco prostě dělat, a kteří prostě tu práci budou milovat, tak ono musí vědět, proč ten projekt má dělat
A proč je důležitý ta její práce? Že to není jenom člověk, který ho takhle nahradí ten rozhodně prostě. Prostě zažácí, když těch lidí máte málo. Je třeba se spolehnout na parťáky. Veliký problém solistů, že všichni to asi máme, že víte, že tu svoji práci uděláte nejvíc. A že když dělá někomu jinému, tak ten člověk ji doslova posere. Ale ona to není pravda. Když někdo tu práci udělá jinak, neznamená to, že to udělá špatně. Je třeba se naučit co nejdřív delegovat a co nejdřív tomu člověkovi třeba vysvětlit, jak by tu práci měl dělat, aby naplnil to vaše očekávání. A smířit se s tím, že když někomu zadáte tu práci, tak on ji neudělá tak, jak chcete vy. On ji udělá prostě trošku jinak, ale to je v pořádku. Protože to, co je na tom důležitý, že pak tu práci nemusíte dělat vy, ale dělá ji za vás někdo jiný. A vy můžete, i když tu vaši práci udělají tři lidi a udělají jinak, a udělají jenom třeba spůlky ve Břechovi, tak furt je dobrý v tom, že ji nemusíte dělat vy, pokud je samozřejmě dokážete zaplatit. Co se týče správných motivací, existují ještě terminologie týmových rolí. Bude tady na to poslední přednáška, kde ta rozpráva bude mít na týmový role. Faktem je, že ne každý člověk se hodí na každou činnost. Jsou lidi, kteří jsou dokončovači, jsou lidi, kteří jsou rozjížděči, jsou lidi, kteří jsou zodpovědní, mít zodpovědní a tak dále. A každý z těch lidí dokáže mít nějakou roli v tom svém týmu, jenom je musíte správně dosadit. Spousta týmů, s kterými jsem dělal, tak skončila právě na tom, že člověk dělal to, na co se absolutně nehodil. A začalo být lidi jenom třeba svapnout mezi sebou. Zákazníci. Zákazník náš pán, známe to všichni. Zákazníci jsou důležití. Neříkejte jim, že se pletou, ale nevěřte všemu, co vám řeknou. Je třeba si od nich brát nějakým způsobem zpětnou vazbu, podle ní se zařídit, říct jim, jak je to pro vás důležitý, a pak to třeba ignorovat. Nebo zařadit do nějakého seznamu nápadu. Ale zákazník by měl pocit, měl mít vždycky pocit, že je u vás na prvním místě, byť je to ten člověk, který vás tam nejvíc štve, píše vám nejvíc dotazů. A nemělo by se nikdy stát, že ten zákazník dostane pocit, že on vás nezajímá. Jo, klidně ho vysvětlete, pak se to vyjde podle sebe. Jednoduchý pravidlo. Protože oni vytváří ten váš produkt a jim se to snažíte prodat. A právě musíte mít dobře definovaný, kdo má být váš zákazník, protože ne každý je váš zákazník. Co se týče ceny, jednoduchý pravidlo. Když je něco levný, je to nekvalitní. Když je něco drahý, je to luxusní. Určitě to znáte sami. Můžeme tady pak, že nám zbyde čas, protože se nezbyde, říct potom třeba příběh o tom, jak se prodávají náramky Pandora. Co je prostě faktem, že zákazníci nesnášejí ceny a to hodně změnový. My když jsme například zdražovali, tak jsme lidem změnili design a ještě jsme jim zdražili. To byl velký průser. Průser v tom, že oni dostali něco nového, s tím jsem se seznámil, takže byli naštvaní a pak ještě dostali změnit ceny. Jo? Když něco měníte, třeba ceny, nedělejte k tomu víc věcí. Neptejte se zákazníků, kolik má váš produkt stát. Když vám něco řeknou, a vy pak řeknete, jo, když řeknete, kolik chcete za tyhle hodinky, řekl, no, kdyby stály 5 kg místo 200 nebo 2 litrů, tak bych si je vzal. Řekl, tak budete 5 kg a já vám je dám. A řekl, no, víte, já teďka zrovna nevědí, zákazníci nevědí. Oni věří tomu, co vidí. Existuje mnoho cenových strategií, pojďme se na to podívat. Popcornová politika. Když vám ukážu, že mám prodávat malý popcorn za 70 Kč, anebo velký za 89, tak kdo si koupí velký, ruku nahoru? Kdo si koupí malý, protože mu stačí ruku nahoru? Jo, je to nějak prostě řekněme, co když vám to ukážu takhle? Super, malý popcorn, jasně, za 70 Kč, nebo střední, prostě je dvakrát velký, stojí jenom o 10 kačů víc, anebo mám tam extra velký, super, stojí jenom o 10 kaček víc a slaniny ze 120 Kč. Kdo by z těch, co chtěli malý stejka, koupil ten velký? Fakt vám stačil ten malý? Tak to vám gratuluji. Tohle je třeba věc, kterou dělá Sinestar. Jo? Jednoduchá podporná politika, že jenom ty ceny ukáže jinak. A ty ceny jsou přitom stejný. Je to úplně to samé. Ale vizuálně ty lidi na to koukají jinak. Co se týče konkurence, věc, která je strašně nemilá. Lidi ji nemají rádi. Poměrně zbytečně. Když máte dobrý nápad, spousta lidí dělá tu věc, že ten nápad neřekne, nechce se o něm bavit, kvůli tomu, že by mu ho někdo vyštípl, že by to někdo zrazoval dřív. Pravdou je, že stejný nápad, jako máte vy, má dalších 10 lidí na této planetě. Akorát rozdíl v tom, kdo ho zrazuje a kdo ne. My jsme takhle byli na jednom začínajícím startupu, který dělali deskovou hru a vyloženě jako
udělat nějaké posezení, jo, máme deskovou hru, pojďme se o tom popovídat. Tak my jsme tam přišli a oni nám povídali strašně moc věcí o té deskové hře, jak to bude skvělý, jak je nastartovači a tak dále, se připravou. Ale furt nám ji nechtěli ukázat. A říkám, a co je to tak, nám ukážte, vy už máte už jako nějaký grafický prvky té deskové hry. A oni, no máme, máme, ale. Říkám, ale jak to vypadá? No, to mi jako moc nechcem, tady tak vzali kartičku jednu, tak nám ji ukázat ještě jako rychle schovali. A říkám, tak nás sem jako pozvete a nechcete nám to ukázat. No my se bojíme, že by nám to někdo chtít. Říkám, ale to je přece nesmysl, jako kdo z nás, 20, co tady sedí, kdo vám bude chtít dělat deskovou hru, když už máte ten nápad, máte tu ideu a ty věci. No, my to stejně radši. Dopadlo to tak, že ta desková hra nevyšla, když jsem se s nima bavil za rok, tak oni to skrývali a skrývali, pak to dvakrát ještě přeměnili, měli žádnou zpětnou vazbu od potenciálních kupců a výsledkem byl ten, že tu hru nikdy nevydali. Nikdy. Prostě ta hra nevznikla. Místo toho, aby dělali tu věc, že by řekli, hele, máme tady skvělý nápad, bude to vypadat tak, pojďte nám říct, co tady je, sezvali prostě lidi na nějaký prototyp, který by byl vystříhaný z papíru, aby si to s nimi zahráli a získali zpětní vazby. A už dopředu křičeli, hele, bude tady super desková hra a vyjde, nevím, 20. prosince, a aby už den vydání té hry měli třeba sbírali 200 lidí, kteří rovnou si to předobjednali, nebo že koupí rovnou dopředu. Takže mlčet o svých nápadech není dobrý nápad. Není to dobrý, samozřejmě nemá smysl říkat úplně všechno. Ale i kdyby ten váš nápad chtěl někdo skopíroval, tak pravdou je ta, že on nikdy neskopíruje tak, jak chcete být. Minimálně bude mít jinou cílovku. Konkurenci neřešte. Ale je dobrý se z ní inspirovat. Konkurence má spoustu skvělých nápadů, který sám hodí, a spoustu fakaků, který sám taky hodí, abyste nezopakoval. Ale nemá smysl se konkurencí řídit, protože stejně má většinou jiný publiku. Co je potřeba, tak je mít jasnou představu, kam jdete, a mít pokud možno trochu nedosažitelný cíl. Já když jsem začínal s tím podnikáním, tak jsem začínal s tím, že mi stačí 50 000 měsíčně, že si udělám nějakých pár e-shopů po 5 tisících, že budu spravovat a že budu jako v pohodě do konce života. Výsledek byl ten, že když jsem udělal třetí e-shop, který jsem dělal na míru, tak už jsem zjistil, že tak dobrý nápad nebyl, protože jsem věnuju třeba e-shopům, který mě zaměstnali na fulltime. Nedokážu dosáhnout toho svého cíle. A že vlastně provozovat 5 e-shopů s tím, že mi stačí 50 000 je totální blbost. Protože kdybych si na začátku řekl, že chci udělat tolik e-shopů, který mi prostě dohromady třeba 2 mega měsíčně, abych uživil celou firmu a tak dál, tak bych nikdy nemohl zahájit svoji jako práci s tím, že mi bude stačit 5 000 od klienta a e-shop a já s tím budu pojet, protože chceš mu 10 a budu jako vysmátej. Je třeba ten cíl si dát dost velký. A to z toho důvodu, že kdybych já třeba zvolil, že chci teda třeba 2 mega měsíčně jako příklad, a nedosáhl bych těch 2 mega, dosáhl bych třeba na 50% toho, co bych se nasměroval, tak bych furt měl mega. A to je furt zatraceně víc než 50 tisíc. Takže když si dáte větší cíl, který je ale dosažitelný, tak vás to bude motivovat k tomu přemýšlet jinak. Přemýšlet tím způsobem, jak se k tomu dostat. Víc se k tomu třeba nikdy nedostanete. Ale furt na tom budete líp, než si dáte malý cíl, který splníte. Nejlepší na to, když si dáte malý cíl, který splníte, tak vám dojde ta věc, že jakmile ho splníte, budete se hledat nový cíl. A je jednodušší jít za nějakým cílem, který máte stanovený už dlouho, nějakým způsobem, a snažit se ho furt naplnit, než každý 2 měsíce hledat cíl, který jste splnil. Jasná motivace nedosažitelný cíl. Je třeba tomu cílu jít a přizpůsobovat se situaci. Být nějakým způsobem ohebný. Prostě nejít tvrdého jako berat, poslouchat to své prostředí. A co je úplně boží, tak je učit se z chyb jiných. Sledovat, studovat, číst, jen to. Poslední věc, život není fér. Ani vy, když budete budovat ten svůj startup, spousta věcí nepřijde vám fér. Lidi vás budou nějakým způsobem potrhávat, lidi vám budou odcházet, něco vám slíbí, pak to nedodrží a tak dál. No a co? Tak to prostě je v tomhle biznesu, nebo vůbec biznesu. Říká se o biznesu, že biznes je válka v míru a ty věci, které nejsou fér, tam prostě jsou. Je třeba se s ním akorát smířit. Tak co, zvládnete to vy? Máme zás pravidlo 80-20. Pravidlo 80-20, přeskočil se, zvládnete mu pravidlo. Pravidlo 80-20 tvrdí, 80, existuje jakýsi magický poměr 80% versus 20%. Když například, může se stát, že v téhle hale bude sedět, vymyslím si, 100 lidí, a 20 lidí, pouze pro 20 lidí z té přednášky si něco odnese, co třeba přijde do jejich, jakoby zaimplementují do svého podnikání. A těch 80 lidí pro ně nebude třeba jenom příjemná přednáška. To samé třeba, kdyby dál příklad,
zákazníci budou mít 100 různých nápadů a pouze 20% těch nápadů vám přinesou třeba další peníze nebo vám bude stát za to je implementovat a těch 80% budou prostě jenom dobrý další nápady. Je to vlastně poměr, který se dá shledávat všude možně, jmenuje se to Paretovo pravidlo, doporučuji se tak třeba to vygooglit. Je to v podstatě způsob, jak se koukat na věci, tak abyste nerealizovali úplně všechno. Jo? A dá se to použít na osobní život, dá se to použít na business život, dá se to použít fakt úplně na cokoliv. Jo? 20% přednášek, které tady dneska zaslechnete, tak vám k něčemu budou a 80% budou prostě jenom fajn. Jo? To je prostě pravidlo 80 na 20. Tak, zpátky k otázce. Co úspěšný startup? Zvládnete to vy. Znáte se přežít ten bod zlomu, dostat se do toho prvního bodu zlomu a jít a překlenout ty první pár měsíců. Kdo si myslí, že to zvládne? Super. Kdo si myslí, že to nezvládne? Super. A kdo z těch lidí, kteří se na začátku nehlásili a nechtěli jakoby tady nic budovat, si myslí, že by měli zkusit něco budovat? Super, aspoň jeden tady je, dva, tři. Ale to je dobře, je třeba se taky uvědomit tu věc, že třeba touhle cestou jít nechcete. Ona je strašně osvobozující. Ale pravdou je, že já tvrdím, že to možná zvládnete. Důležitý je se prostě nevzdát a případně to zkusit a jenom se rozhodnout, jak moc riskovat nebo neriskovat. A tak je třeba si uvědomit ty čísla na začátku a co to všechno obnáší, abyste do něčeho nešli a nepadli do toho syndromu. 3 roky pekla se dají vydržet. Že zhruba za 3 roky ty startupy začínají už něco vynášet a podobně. Ženy, které už mají děti, o tom vědí své. Dá se to vydržet, vydrží to každý, ale musíte si to hlavně nastavit a vědět, kdo do toho chcete jít a do toho nechcete jít. A vědět, že to není tak pohádkový, jak se zná, že vidíte ty úspěšné firmy, které vydělaly miliardy a vy jste chtěli taky. Oni si něco podobně prožili, taky je třeba víc štěstí. Takže pokud chcete, jděte do toho, buďte trpěliví a vydržte. Já vám děkuji za pozornost a poprosím o dotazy.